Ich hätte dich wieder nach Vietnam lieb. Zase hudky. Peťa! Dobře, Peťa, dobře, Peťa. Pozičně, pozičně, Peťci. Bez faulu na strop! Ale hejte! Janku, ty tam chybíš, vole, na toho bloupa. Nikdo nevyslí bloupem, vole. Zkoušil zápěstí, vůbec. Ale to vidí golman, když to potáhne, že jo? Tu hodinu natahuje, tak to zrovna vidí, vůbec nejezdí, že to jdeme, Rosko, jdeme.